A to si ja mohol dobro prorávať keď ďalej. Toto je náš Boh, bratši a sestry. Henie, ste penáctovali sa. Sestra, musím niečo říct. Od jeho pomocne používa volatu. Boh te mocne bude používať. A to sa až láska, keď mene ti dotrajal. To, co sa ti stalo ve tvém životu. Ale nás pedy kadej. To nebylo jenom tak. Od lásky, kde som zvali sa zabít. Boh si ťa k niečomu vybral. A si tu túžba, ty ale spanupali. A máš tou, jestli máš touhu přijít naspět? Právě pěňal, kdo máte pěnatou méně košu, ne na kaná. Bratři a sestry, kteří slyšíte, chci vám říct. Lako a nám si Silva. Její jméno je Silva. Rodiny nám dala ty. Modlete se za ní. Co dělá rodiča, rodiny nám dala ty. Kolikrát se budete modlit, modlete se i za ní. Podíl ty píša vela palpalej. Aby Bůh poslal naspět do jistra. A my trhunky se jenom už tam až teda nejde za ní. Vypomřete takovéto lidi mezi námi. Tady žijí také dázané pomienta nech sekundu. Táto žena uvěřila v jedné sekundě. A my dnes byl jsem křesťanů nečípa často barisovské buťasoky na vás. A někteří z nás jsme 10 let křesťaní a nevěříme k některým věcem, které čteme. Co jste říkal to? Proč je to tak, že my šel se na tým? Nemáme pača musa kudle šavorejn. Tak jako jsem řekl, nemáme víru jako tyto děti. Kde jsem dali Jaro se zmáte, vorbí nás se zborta pak adou. Byl u mě Jaro a zrovna jsme o tom hovořili. A nejtru bulta luky sa opača moc. My potřebujeme mít takovou víru jako tyto děti. Já nesu úplně nějaký odel. Víš, co ještě hovoří Bůh? Kto si baro tajemno spošu na kaná. Toto je velké tajemství. Ty na vesa sarku do šavoru. Když nebudeš jako toto dítě. Šíre se sa do rájo. Ty nevejdeš do království nebeského. Ale už ťa za pár raz nedělujem. Amen. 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 Zimándolo, mai buscar que pena, saró Moisés, via mesa que te pena. Jesus, sing up to the Lord, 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 sing
on Jezus. Tu muro de